Pak je v pohodě. Možná se mu líbí nějaká žirafí slečna, ale jsem si jistý, že o nic nejde. Dobře. Promiňte, pan Janda, Ano? můžeme s váma mluvit mezi 4 očima? No, Anička je rodina, přítelkyně, nemám před ní žádný tajnosti. A od sebe? Dobře. Podařilo se nám dopadnout toho zloděje, co se vám pokusil vyloupit byt. A víme, kdo to je? Jarin. Promiňte, to je známá firma, bytař. Nechal na vašich dveřích otisk a tím nám dost ulehčil práci. Stačilo mrknout do databáze a jeli jsme pro něj. No, tak děkuju za zprávu. Spíš byste měl poděkovat tomu, kdo ho vyrušil. A jo, vyrušil. Zdá se, že je sousedka ze zhora. Šla k výtahu a Jarin spanikařil. Tak to je všechno. Mějte se. Naschledanou. Díky. Naschledanou. Sakra.